Ahoj, já jsem Vítě Jedlička. Naším posláním je komplexní vzdělávání řidičů, založené především na prevenci. Ahoj, já jsem Eva Jakušová a jsme tu pro vás proto, abychom vám pomohli předejít krizovým situacím v silničním provozu a pomohli zdokonalit vaše technické a řidičské zkušenosti. Snižujeme dopravní nehodovost, vytváříme zkušené a ohleduplné řidiče. Svým přístupem k řízení můžete významně ovlivnit bezpečnost na silnicích. Při řízení vozidla je v sázce to nejcennější, co v životě máme, a tím je lidský život a zdraví. Dovolte nám chránit životy.